Takže ahoj lidi, dneska vítám u tohle videa. Dneska máme 99 dní v lese. Už jsem přišel do 92 a dneska mám takový menší tutoriál, jak přežít úplně. Kámo, proč jsem klikl animaci? Proč? Kámo, jsem nechtěně klikl na animaci. Ok, tak se podíváme, no. Nebudu to komentovat teďka. Ok, podívali jsme se na to. Tady si dáme daily questy. A dneska máme celkový tutoriál, jako to přežít úplně až do konce. Že naozaj přes 99 dní, jak to přežít. Takže maximální počet 3 hráče. Jo, nechci víc. Prosím, a nejdou noobové. Arta by mohl jít, on má 138 dní. Nic, tak asi budu sám. Takže jdeme na to. Takže musíme přijít 99 nocí v lese s Deer Monstrem. OK. Nevím, co to je typek, zvuk. No, nejdříve bych asi udělal podstatní první věc. A ta podstatní první věc bude vzít uhlí, natěžím strom, jo, vylepším si campfire, pak budu trošku prozkoumávat a tady mám nápad. Normálně si uděláme někde takovou farmu, kde můžu, tady si uděláme takovou provizorní pak stěnu, takhle kolem ohně, ale pak ji zbourám, protože si budu dělat jinou stěnu. Ale to bude jenom taková provizorní, jo. Teďka honem jdeme hledat nějaký uhlí, železo a pak v noci, že budeme až těžit. Já mám takovou taktiku na to. Tak. Není tu něco? Jasně, že tu něco je. Kam? Já si chci otevřít. Okay. Tak, vezmeme si. Můžeme jít zpátky. Prozkoumali jsme jakoby první část, jo? Já jsem viděl už strašně dávno na YouTube. Normálně někdo prozkoumal úplně celou mapu. A ježi, co se to děje? Nemůžu vyupgradit, protože nemám. Takže já půjdu jenom teďka pro věci. Co to tam je? Počkat, co to je? Co to je, kámo? No, první věc, nejdřív vyloutíme tady ten celý barák. Kámo! Proč se mi to tolik laguje? Dobře. Možná by to lagovalo, jako kdybych měl 1 FPS. Dobrý, možná jsem měl. Já jsem na telefonu, protože na počítač moc hrát neumím. Nehejtěte mě za to. Prostě nejsem nejlepší v tom. Yes, kámo, good stack. Okay. Chci wolfpelt. Okamžitě. Dej mi ho puls. Prosím. Kámo, jsi zlej. Není zlej. OK. První noc moc neútočí tedy, bych řekl. Moc jsem ho nikdy neviděl. Budu dál od vlku, a tuto máme nějaké takové věci. Tam je banda. Já si otevřu, vezmu jim tam věci a padám pryč, OK? Kamo, nemůžu. Kamaráde! Říkám, bro, že jenom já za to můžu. Kamo, začnu hrát a chcíp. Co to je? Takže zopakujeme si
Mám napojnice, wow. Neuvěřitelné. Kde je uhlí? Tam. Uděláme úplně to stejný. Dobře dlouho to těžím. Takže úplně všechno, jak jsem říkal na začátku, i saplinky. To by co zapomněl, tak budu si dávat saplinky jako provizorní stěny. Tak jdeme. Mně jde o to, ať se mi to nalaguje prostě. Nalaguj se to. Kde jsou věci tu? Mně jde o to, abych měl uhlí a tak. Jde mi jenom o to. A železo. Jsou dvě podstatné věci, které naozaj potřebuju. Tak. Nech mě v loku, jdi pryč. Hledáme. Proč to pustí rukama? Vůbec nevím. Tak. Tohle. To ještě něco je. Tohle. A ještě jsem tu viděl uhlí, yes. Kama. Ráde. Ještě mi campfire chcípne. Počkej tam. Škoda, že nemám gutsak. Kam se mi to může. Tam všude je mlha, jenom tu ne. Je zvětšíme campfire. Teďka už to je lepší. Jakoby. Já bych se asi teďka vydal tam. Zkoumat věci, které můžu. No, nevydal, co můžu. Takže vezmeme to něco z čestky určitě. OK, máme tu nějakou opravu. Palivo! Palivo teďka je fakt jako první místo důležitosti. Proč se mi to laguje? To jsem viděl znovu. To jsou mě nevidí, kámo. A už mě vidí. Kámo, jdi pryč. Já tě tu nechci. Kámo, nech mě být. Ha. Jdeme dom. Nevidím díra. To je mi jedno. Jako porazím. Jak přijdu 99 dní. Čum. Kanistr, krásný. Máme 10. Takže bych asi udělal toto. A šel bych teďka asi přes noc jedině těžit, nemám co jiného dělat. No, nevím, kdy bude, jsem se chtěl podívat, ale ještě nemám. Všechny věci nemám ještě. Tak. Kde je dýr? Asi mi až tak záviděl, že se ho to šel postavit taky. Ale on nemá rád světlo, že se postaví campfire bez světla. Proto já mám se světlem. Zasměleka. Jsem se zasměla k depu. Protože depu jsem se zasmál. OK, kámo. Potřebujeme bunny food. A si hnedka udělám potřebné věci. Yes, děkuju. Nejlepší je a zase výhoda, že mi nemá kdo krátnout věci. Nevím, co si mám vzít. Gutsak nebo to druhý Gutex. Protože Gutex by se hodila, ale i Gutsak by se hodil. Nalakuj se. Vezmeme Gutsak. Ať můžeme aspoň více věci, protože těžení to můžu těžit ještě i s tímto, ale prostě mám pak málo místa na toto. Kamo vidím úlovek.
tuto. V tomto baráku bude hodně věcí, jako, ale hodně. No kámo, tak na to, že jsem říkal, že to bude. Kámo, prosím, nelaguj se, prosím. OK. Takže vezmeme... Ups. Takže vezmeme nějaký... Máme tu hodně železa teď. Kámo, prosím, dropoval všechno. Nevím vůbec, ale OK. Mně jde o to, ať mám hlavně dostatek paliva. Projdeme. Proč se mi to musí lagovat? Zatím nemám nic, ani postel, nic. Zase se mi to laglo, kámo. Tak. Mám bála, že se budu mít dlouhý load. Náhodou měl málo. OK, jdu se vrátit na málo jídla. Už mi to ještě píše, že mám hlad. No já vím, že mám hlad. Vždy to vidím. Mám si mrkve. Jsem snědl zajcový mrkev. Bohužel. Čekám, OK, já bych teďka asi všechny věci dal ten. Úhly bych vzal. Doplnil si. Ale kolik máme? Level 3. Můžeme jít zachránky dál, ale nemám revolver ani nic. Počkej, potřebuji teďka jídlo. Už přes noc budu těžit. OK, tam je dobrý loot v tomto baráku. No v té věži. Kamo, já to nebudu hrát, když si mi to furt bude lagovat. Mě to vytáčí. Znova. Kamo, mám 1 FPS? Nebo co je? Co je za problém? Takže natěžím. Ano! Všechno máme už, takže budu moct vzít pak od něho revolver. Tak. Jdeme těžit. Musíme si získat už postel. Kam podle mě tam ten zajec furt lítá. Kam to jsou 2 stromy vedle sebe. Jupi. Okay, hop, hop. OK, pobereme věcičky. Uděláme tohle. Tak. Takže. Já si toto chci udělat dneska na... Tak jako dnes. Takže. Si hnedka sem. Dám postel. To je stejný sem. Mohli bychom jít zachránit Kida pak. Super kámo, vždyť vidím, že jsem hladový. Už chci spír, kámo, chci spír. Jdu se vydám na výpravu znova.
OK, tam už jsem byl, nebyl jsem ještě tu. Tam je kit dokonce. To. Tam se za chvilku stavíme, jenom tady ještě je kemp. Tam jsem nebyl. Takže to nebude těch kultistů kemp. Kde jsem byl. Ale tu je dobrý loot. V tomhle biomu. Je tu hodně dřeva pohádanýho. OK, leather body. Leather armor. Tak v Minecraftu. A lidi určitě budou natáčet i Minecraft, jo? Minecraft taky bude vycházet, takže se nemusíte bát. To je. Jeden. Ale nemůžu zachránit toho kita. Protože nemám spíru. Kamo! Jak se probugoval? Tak to mě dostalo, OK. Jenom po info. Vezmu si tu věci, ano. A půjdu pryč a nechte mě být. Kamo, nech mě být, jo? Teďka ho odvedu pryč. Ještě si půjdu, OK. Ty za mnou jde? Už nemůžu tam. Ani v luku to mě. OK, prosím, spíru. Prosím, spíru. Revolver, OK. Tak to už můžu jít jako by zachránit to děcko. OK. Teďka hlavně nejdůležitější. Mám hlad. Ne v realitě. Ale ve hře. Mám kamo sakra hlad už. Neutíkej, vole. Super, kamo, mám hlad. OK, ano. Pojď sem. Ne. Kamo. Dívej, kolik životů mi zůstalo. To bylo tak těsné. Ano. Když jsme byli více hladoví. Kámo, já jsem to nějak přežil. Nějakým zázrakem totálním. Uděláme si větší campfire. Můžu zabít zajíce, kámo. Mám hlad. Mám hlad. Stůj. Pak si od toho kýdat, co zabil ty vlky. Kámo, můžeš se přestat lagovat. Super, kámo. Jsem hladový, super. Já cítím teďka v kosti, že za chvilku začne pršet, ale ve hře. To cítím. Že bude za chvíli pršet. 23, 22, 20. 20 sekund ještě bude trvat noc. Okay. OK. Dám pro Kido. Tady máme hodně nábojů, takže bych to mohl zvládnout. Tak. Všechno jídlo máme pober. Normálně ani děcko mě nebude nejdříve zajímat. Mně jde o jídlo. OK, to si vemu. Ne, dneska jdou na mě otočit, to je jenom přes týden. Je to pomalu, no. Kamo, to je takový fail. OK, děcko. Počkej, jídlo nepočká. Kamo, vždy ho už jdu zachránit, more.
Kamo, já jsem říkal, že že cítím, že bude pršet. Spad baterka. Fuf. To bude ještě náročný. S tím pálivem teďka hlavně. Kamo, proč jsem dostal minus hapko? Aha, blesk. Asi. Jdu zpátky. Děcko už bychom měli. Jídla už máme dost. Když jdeme těžit, musíme dávat do stroje. Musíme si udělat teďka fakt jakoby hodně věcí. Takže kámo, dneska se jde těžit. Okay. Nevím. Okay, máme 15 dřeva, takže hodně. Kolik to je? 28? Ok, to budu muset zabrat pak. Ok, já chci udělat toto a potřebuji 10. Takže když udělám 15, tak mi ještě vystačí něco dát do paliva, ok. Nic tak tam všechno dám. Za chvíli bude noc, můžeš přestat pršet. Ok, načižím si ještě tohle. Já pak si vydám do lávového biomu, tam je to nejlepší. Super útočí. Tohle lepší postel. Tak. Ok, to bychom měli. Jdu do útoku. Kde jste? Pak budeme potřebovat ještě jeden souboj. S nima. Rogem. Teďka půjdu těžit. Že už bychom mohli začít s tou mojí stěnou ze stromu provizorní. To bude jako, že to prostě to nebude reálně. Že tam budu mít furt. Já teďka musím vyřešit horší problémy. Pak si udělám, já bych mohl udělat vlastně, oni jsou větší, ty gate. A já bych to mohl udělat jenom z těch gates. To bylo asi lepší, proto bych mohl vždy si otevřít, kdybych chtěl. To je první dobrá věc. Druhá dobrá věc je to, že zabírají strašně moc místa, což je top. Takže já to asi udělám jenom z těch, jakoby... Prostě toho to udělám. Ok, dáme to posledně do craftingu naposled. Kamo! Akorát jsem chtěl koupit biofuel procesor. OK, sbírá. Yes, kámo, konečně ji mám. Už se budou dít věci. Jdu, kámo, asi z jídla teďka i dělat. Jakoby to mi vrací potom jídlo, to je jedno. Prostě všechno půjde do toho biofuel procesoru. Strom. Já bych mohl vlastně teoreticky všechny stromy vytěžit a pak je sbírat. Tak já si asi vytěžím tady 3 stromy a pak je pozbírám. Tak. Já vůbec ještě tady v 99 noci ještě tohle, ten
ledový biom, protože mě to furt padá jenom ten ohnivý. Kamo, hodně se přidalo. My už máme level 4, takže bychom pak mohli jít jakoby tohle. Zachránit druhý děcko. Takže tak. Tak. Okay. A přidávat tomu prostě jakoby i více. Tuto máme nějaké bloky. Vlčany, klučany. Takže i jídlo bude. Okay. Hnedka proto přijdu. Všechno to tam hodím, teďka mám jídla dost. No, ne úplně dost, ale poměrně dost. Mám jídla. Když půjdu zachránit to poslední děcko, tam budu furt chodit. Protože tam bude strašně moc jídla. Který budu muset nejdřív sebrat. Kámo, kolik jsem přišel? 50, yes. Přes den už tam půjdeme. Kámo, proč mi nejde kamera oddálit za chůze? Okay. To mi se to vždy někdy zaplete úplně. Tak. Tak. Úplně všechno teďka. No. Teďka si chvilku nebudu mluvit, lidi. OK, už budu mluvit. Zůstalo takový ticho. Kámo. Musím to asi zvýšit na 5, pak budu takhle na kitty. Bude po mně ten rám. No. Doufám, že teďka nepřijde. Kámo. Jdi pryč, vlku. Nechceme tě tu. OK, už nový ten. Nová práce. Dneska se jde pro kida. Dneska se dějou velké věci. OK, 87. Takže OK. Zase najím. OK, takže už budu muset i vařit jídlo, protože už nemám. No, jsme omylem jsem klikl. Čo? Takže jdeme hrát. Takže tak. Byl to můj tata, jo. Šel do práce. Takže já se ano. OK. Vážně nebudu stejit zase OK, come on.
Počkej. Jdeme. Dalším směrem. Nebo, já jsem si chtěl sekundu nechat. Kámo, proč si mi to furt hejbe, jak se chce? Kámo, tohle jsem se bál. Někdy můjmu telefonu naozaj přešepne a musím vypnout hru a